Toto video vám přináší AppGallery. MLBB je první větší mobilní MOBA hra, actually předchůdce Wildriftu o 4 roky. Hra funguje na velmi podobném principu jako LOLko. A při příležitosti čínského nového kalendárního roku máte možnost získat speciální skin a ušetřit díky dvěma slevovým kuponům v hodnotě 1,6 eura při nákupu nad 2,66 eura. Tyto kupony jdou používat jednou týdně po celou dobu eventu. Sáhněte si MLBB, užívejte oferky a my pokračujeme ve videu. Ahoj, já jsem se dovítal u dalšího videa a po celkem dlouhý době tady máme další shop. Hodně dlouho jsem neudělal videjko na shop, tam šlo o to, že kolem Vánoc se hrozně tanku opakovalo, na který třeba byli v shopu měsíc předtím a přišlo mi to furt jenom, že jsem jako opakoval stejný tanky. Ale teďka po nějaký pauze s touhletou sérií si myslím, že by nebylo úplně špatné se k ní zase vrátit a projet si ty nejzajímavější tanky, které se dají aktuálně koupit. Nejenom tanky teda, obecně věci v shopu, ale hlavně teda budu se věnovat tankům. Je tady víc beden nebo nějakých gamble záležitostí než tanků, takže tady těm věcem se moc věnovat nebudu. Je tady jenom druhý gamble event, úplně stejně fungující jako s Johem, akorát tam nemáte Joha, máte tam jiný odměny a je ten event mnohem levnější. Ale k těmhletěm bedničkám a věcem už mi přijde celkem ztráta času o nich furt mluvit dokola. Hlavně vám prostě k ním nemám co říct, nemůžu vám říct, jo, vyplatí se, nebo ne, nevyplatí se, je to prostě... Já bych už tady opravdu těmhletěm záležitostem nevěnoval za tolik pozornosti v těchto videích. A spíš se třeba věnoval, řekl víc o těch tancích. Takže to nebudu prodlužovat, jdeme na to, máme tady balíček za 15 000 goldů Emila 1951 a Lancena za 15 000 goldů. Není to úplně špatný bundle, Emil je celkem off meta, je to tříraný zásobník 320 alfa. Celkem slušná pohyblivost. Máte o dost menší armor než teda Tech 3, švédský Emil. Lancen, zajímavý metko s velkou alfou, takový švédský revalorise, plus minus, máte trošku lepší armor. Nemáte DPMko, ale to děle dobrý. 10 stupňů deprese, příjemná alfa, dobrá pohyblivost. Oba ty tanky jsou celkem fajn, k obou máte legendárku, nějaký pětinásobky avatar za 15 000 goldů. Zásadně asi proč ne. 95 E6, to je asi takový jako nejzásadnější, nejzajímavější tank teďka aktuálně v shopu. Na konci tady toho videjka si dáme právě jednu naživo zahranou bitvu s tady tím strojem, kdyby někdo chtěl koupit, ať se může podívat přímo na nějaký gameplay. Desítková heavyna, která je spíš metko, jezdíte 50, máte obrovský DPMko, alfu 400, 10 stupňů deprese, samozřejmě kopulka na střeše je nepříjemná. Celkově nemáte moc armoru, ta věž je schopná cinkat, pokud jste schopni nějak kantorat tu kopulku. Je k tomu legendárka, je k tomu animovaný avatar 25 násobků za 900 korun. Pokud máte volný 900 korun na velmi dobrou desítku, můžu doporučit, fakt E6 je hodně v pohodě. Pak tady máme balíček za 7k goldu, kde je T4485, což je prostě variace T44 na sedmičce, nemáte takový armor, máte dílo s 200 alfou, něco mezi Rudinou a T43, celkem slušný asi obstojní metko. Tady ta Isuna se chlubí tím, že máte obrovský DPM, máte 3000, když to vymaxujete, třeba 3400, 3500 DPM, což je úplně šíleně moc, bohužel nemáte vůbec žádný HPčka, nemáte depresi a velmi málo kdy můžete toto DPMko maximálně využít. A za 7k goldů avatar, legendárka na 44,85, nějaký pětinásobky, proč ne? Teď jsem úplně skočil tam, kam jsem nechtěl. Ne, ještě tady nahoru, tady, tak. Klasický balíček low tier prémiáků, tyhle ty tanky jsou dobrý k tomu, abyste je třeba koupili a prodali. Máte součtu 14,50 goldů, což je za 80 korun asi celkem v pohodě. Ale jsou to prostě low tiery, to reálně nikoho nezajímá. Co by někoho mohlo zajímat, tak je VZ112 2, což je
celkem zajímavá osmičková prémiová hevina, máte velmi dobrý armor, fakt ten armor je strašně silný. Vrchní pát téměř neprůstřelný, věž taky velmi, velmi tvrdá, máte strašně silný sidescrap, máte bohužel takový to klasický ES-like dělo, to znamená nepřesně dlouho doměřujete. Ale ten armor je velmi zajímavý, je tady attachment, legendárka, zase nějaký pětinásobky, dokonce nějaký bedny, zase 7,5 tisíce goldů, zase asi why not. Smashing Platoon, a.k.a. IS-2SH a Chrysler K, dvě osmičkový heaviny svěží vzadu. Ty tanky nejsou špatný, Chrysler je teda lepší, se myslím, Chrysler má velmi dobrý armor. Dělo, který máte, je 32, to znamená trošku straglíte s penetrací, ale v zásadě ty tanky nejsou špatné, ale opět jsou stroje, které jsou mnohem, mnohem, mnohem lepší a v dnešní metě líp využitelný. Ale za 10k goldů všechny ty věci k tomu, legendárky, attachmenty, já nevím co všechno, asi v zásadě proč ne, ten balíček poměr cena výkon se, dá se říct, vyplatí. A když scrollneme tady dolů ještě na tanky, tady jdou ty různé tanky koupit ještě separátně, bez těch balíčků, kdybyste třeba jeden tank z toho balíčku měli, tak nemusíte kupovat celý balíček. Za mě je lepší, ale i tak koupit celý ten balíček, protože tam máte třeba i legendárku, kterou když už máte, dostanete kompenzaci za tanky, kompenzace a nevyplatí se kupovat ty tanky takhle jednotlivě. Je fakt lepší si připlatit za celý ten bundle. No, to je, co se tanku týče, všechno, nic nového tady není, ještě tady budu mít jednu denní bedničku a dáme si jednu bitvu s tou E6-kou. Rozhodně tady na mém kanále najdete nějaký replaye nebo streamy s E6-kou, kdybyste potřebovali. Živě si pamatuju, že mám tady, pokud na to nezapomenu, hodím vám kartu někam tam do rohu, kartu. Pamatuju se, že jsem dával záznam velmi dobrý session s E6-kou z jednoho nočního streamu, třeba rok a půl zpátky. Ten stroj od té doby samozřejmě je výrazně lepší, dostával buff reloadu, dostával buff maximálky, což jsou obrovské změny. Obrovské dobré změny. Je to prostě 50 do kopce v podstatě. Tak Hčko zkusím do bata na vložku. Tak teď budu hrát pasivněji. Mám tu kopuli, takže se na to musím dát pozor. Jsme teda prohráli vršek. Se nedá nic dělat. A já tady zkusím být trošku agresivnější. Bohužel jsem teda bouncnul. Ale to TVP, což je škoda. To byl nízký penerol, to taky zamrzí tady ta rána. No, každopádně. Tak, jedna šťastná pene na mantle IS-4, to se hodí. Tak, já teoreticky, ta čtyřka tady má dobrou pozici, a to byla úplně tragická rána. A já jsem chtěl třeba aspoň poškodit pás, ať vejsne opravy. Dobrý, teďka ale vystřelil. TVPčko ujíždí, dobrý vědět. Minotauro se taky otáčí, tak toho asi využiju a zkusím mu dát nějaký rány do boku. Topnu Adrel, s adrenalinem máte opravdu hodně, hodně vysoký DPM. Já teďka přesně z hlavy nevím, to jsem se měl v garáži podívat, moje chyba. Ale je to rozhodně třeba 3200-300. V garáži se podíváme, upřesníme. Tak track. IS-4 se tady teďka točí úplně jinam. Kill Domina, tady to je důležitý. Mi tady zbývá jenom ta čtyřka. Paťák je na zádech. OK. Tady budeme teďka točit. Hečkem dopnu TVPčko. Tadyhle to není dobrý, bohužel. Má vložku, takže do něj nebudu střílet další hečka. Bylo by dobrý nedostat od toho bata ještě ránu. Nebo už ránu, žádnou ideálně. Tady to byla strašně unlucky rána, nechápu, jak jsem to mohl bouncnout. A mám lepší reload, takže outreloadnu tu čtyřku. Do Tauro záda, ale chci fokusovat tu čtyřku. Na dobrou pozici. Tak. Mino se točí na mě. Takže velmi opatrně. Rád bych doplnil toho bata, ale
VPčko dopne, krásná práce. No a teď budu doufat, že na mě to jméno nenajede. Bohužel svítím. Jméno se točí. Co něž můj reload, šéf? O, 4600, celkem slušná hra, 3 kily. E6, silné stránky, DPM, alfa, pohyblivost, gun deprese, s tím strojem se hraje velmi příjemně. Fakt to je dobrý desítkový kolektor. Plus tím, že to je kolektor, tak vyděláváte i celkem slušný kredity, takže ten stroj není špatný ani i na vydělávání. Takže tak, tohle to by byly nejzajímavější tanky, nebo celkově věci z shopu. A zase se pokusím tady tu sérii trošičku oživit jednou za týden nebo jednou za dva týdny. Vždycky, když se vymění nějak hodně věcí v tom shopu, tak by se mohl udělat zase shop. Takže mi můžete do komentářů napsat, co jste třeba koupili, jestli máte třeba E6, případně co vás z shopu zaujalo. No a to je pravděpodobně všechno z tohoto videjka. Pokud se vám videjko líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. V popisu všechny potřebné odkazy. Hnedka nahoře bude odkaz na Extra Blitz kanál, kde taky dneska vyjde videjko. Takže pokud vám nestačí content tady na tomhletom kanále, tak ještě čekněte Extra Blitz kanál. Budu moc rád, že tam třeba hodíte odběr. Tak jo, díky moc krát, že jste koukali. Vidíme se u dalšího videjka, streamu nebo čehokoliv jiného na nějakým z mých kanálů. Zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.